Ahoj, vítejte u dalšího dílu podcastu Nekecej. Dneska máme extrémně nepopulární téma, což je COVID a očkování. Ale budeme mít sympatického hosta, to je studentka třetího ročníku druhé lékařské fakulty Jana Matrasová. Ahoj, Jano. Zdravím. Jano, ty jsi členka iniciativy Medici pro očkování. My jsme studentský spolek. Mm-hmm. Jsme vlastně spolupracujeme studenti, jsme od Univerzity Karlovy, ano. A jsme vlastně studenti z druhé lékařské fakulty spolu s FSV katedrou marketingové komunikace a PR. Mm-hmm. Což vlastně, že jo, medici tam jako máme ty jako i znalosti a vlastně díky... Tak získáváte díky, znalosti, získáváme že? Znalosti, že jo, kež bychom věděli hodně. A MKPR vlastně nám obrovsky pomáhá s tou komunikací. Vlastně ten nápad vzešel od těch mediků, ale je to úplně prýma, že prostě spolupracujeme. Jasně, že to je, jako je zavádějící vlastně... ten název, ale vlastně ta FSV tam má opravdu jako slovo, no, že to... Chápu, takže vlastně nejenom medici, ale je to vlastně spolupráce, no. Jasně. A je to prýma. Jasně. Nicméně název Medici pro očkování teda indikuje, že pravděpodobně jsme fandíte pro očkování. No. Vzniklo to kvůli koroně? Ne, právě že to vzniklo před covidem. Hmm. S tím, že ta pandemie v uvozovkách pomohla, protože třeba vlastně máme víc příspěvků týdně a tak. Hmm. My to, co děláme, je, že máme kromě tedy sociálních sítí, kde se snažíme vlastně, my se obecně snažíme předávat ty poměrně jako komplikované informace nějakou srozumitelnou cestou pro co úplně nejširší veřejnost. Mm-hmm. Takže máme sociální sítě, kde přidáváme příspěvky, snažíme se, aby byly barevné, prostě infografiky a tak. Mm-hmm. Máme tam vlastně, je to formou popisku, dlouhých popisků, jsou tam emojis, aby to rozbilo ten text, aby to ty lidi bavilo číst. Mm-hmm. Potom máme webové stránky, kde máme vlastně další články, často na ně odkazujeme nebo tak. Když tady budu o něčem jako mluvit, co se bude hodit těm článkům, tak potom pošlu odkaz právě, aby mohli být. Pod to. Mm-hmm. Jo. A potom teda mimo tady ty jakoby akce na tom internetu, děláme třeba přednášky nebo různé semináře třeba pro firmy nebo pro školy. Mm-hmm. Když nějaká firma je jako, že by chtěla nějakým způsobem trošku pomoct vlastně s popularizací očkování třeba v té firmě, právě třeba kvůli covidu, tak nám zavolá a uděláme přednášku. Dobře, k tomu se ještě vrátíme, to mě zajímá víc. Ale znamená to teda, že já jsem viděl ty vaše stránky mimochodem, jsou super. To, jak můžeme kritizovat, jak doteďka vypadala kampaň, oficiální kampaň, která opravdu tam zatím nebyla moc povedená, tak ta vaše, to asi není kampaň, je to prezentace, řekněme, je mnohem lepší. Doporučuji, rozhodně doporučuji se na ty stránky podívat, pokud vás něco zajímá, tak je tam spousta informací a je to hezkou formou prezentováno. Takže tu webovou prezentaci, to se může každý podívat, to je jasný. A mluvíte teda s lidmi opravdu jo, jako konkrétními, taky, jako třeba nějaký diskuzi? Nebo... Jo, máme právě, děláme ty přednášky v těch školách, občas máme něco. A pak jsme třeba byli v Mladé Boleslavi, tam měla Škodovka akci, jsme byli vlastně celý den u stánku a tak. Jaký byly reakce? Že, no, když jste byli vlastně jako v tváří tvář. Různý reakce. No, mm-hmm. Je to takový, že někdo prostě přijde a chce se hádat. Jo. Ale je spousta lidí. A byl nepříjemný? Třeba byli nepříjemný? Jo, tak jako jsou, no, občas. Ale... Na druhou stranu možná jsou příjemnější než přes ten virtuální webový prostor. To je pravda. Na tom internetu tam je to je opravdu zlý občas. No. Mm, to se bude představit. Mm. No, a teď mi teda vysvětli, vy jste vznikli před koronou. Proč? No, vznikli jsme právě proto, že vlastně klesá proočkovanost proti, říká se jim, očkováním preventabilním nemocem. A to jsou prostě spalničky, zarděnky, černý kašel, tetanus. Mm-hmm. Prostě tady ty nemoci, které vlastně přestaly být vidět. Oni jako nezmizely, ale přestaly být vidět. No a když prostě třeba, myslím si, že jeden jako z mnoha faktorů, proč to klesá šíření po internetu, těch dezinformací a tak, je třeba to, že prostě naše babičky viděly, že jim jako 3 z 5 sourozenců umřeli na záškrt, tak je ani nenapadlo neočkovat své děti. Mm-hmm. Když můžou toho človíčka, nebo prostě člověka, jasně, ochránit před prostě nemocí, která může být smrtelná, tak proč by neočkovali? Jenomže třeba spousta těch nemocí je fakt už jako neviditelná, že já o něčem jsem třeba psala článek a nikdy jsem to neviděla. Jsem za to strašně ráda a hrozně jasně doufám, že to nikdy neuvidím. Ale bohužel to prostě jako klesá ta proočkovanost. Jinými slovy, my jsme přestali vidět důvod, proč bychom se měli očkovat. Mimo jiná, když teda
budeme se bavit o čase před koronou. A začalo nám to přicházet zbytečný, to očkování. Tudíž ta korona tomu asi vůbec nepomohla, protože teď je taková hysterie proti očkování obecně, že je to nepřítel číslo jedna. Myslíš, že to vlastně paradoxně ještě zhorší tu situaci, která byla předtím? Když by se teď korona vyřešila, bude horší donutit lidi očkovat proti těm věcem, proti kterým se předtím očkovali jako bez problému, jak nějak to neřešili. Hmm. Já ani sám nevím, kolik mám v sobě vakcín, protože já nevím, že dostaneš tu hexavakcínu, když jsi mimino, pak máš tetanus a no jasně, a člověk chodí na přeočkování a je rád, že může, no jasně. Nějak to nikdo neřešil, ale najednou to velký problém. Je to takže to bude ještě horší. Tím pádem. Já doufám, že ne, ale je to jako možná. No nezávidím teda jako tady ten boj. No k tomu, jak jsi říkala, že už to není vidět, proti čemu bojuje to očkování, to původní očkování, tak já mám kolegyni, ta je Intka, a my jsme se o tom bavili, o těch statistikách, protože mě překvapilo, že v Indii, byť mají hodně velkou, nebo možná právě proto, že mají velkou úmrtnost na covid, tak mají i velkou proočkovanost. A ona mi právě říkala, že tam se stalo to, že ne, že každý znal někoho, kdo má covid, ale on znal každý někoho, kdo umřel ten covid. Hmm. Respektive v těch velkých městech stačilo otevřít okno a tam opravdu byla ta situace hodně špatná. Hmm. Takže tam, když viděli opravdu ten přímý důsledek toho covidu, tak se všichni nechali očkovat. Hmm. Což u nás si myslím furt není, protože já osobně znám vyloženě pár lidí, kteří měli covid. Na to, abych znal někoho, kdo měl nějaký těžký průběh. Já se opravdu asi mám možná štěstí, ale neznám moc těch lidí. Tudíž taky mám pocit, můžu mít pocit, to, co má spousta lidí, že je to nějaký umělý strašení veřejnosti, který něčím, co neexistuje. Hlavně ono jako problém, že to je až pomalu jako politický problém. Mm. Jako, když se přece neočkujeme pro politiky nebo pro nějaký principy, my se očkujeme pro tu jako ochranu zdraví, pro kolektivní imunitu. Často někdo říká, že je mladý, že se o to netýká. Jako, za prvý následky může mít i mladý člověk, není to tak častý, není to tak hrozný, ale může to být, že mám školu v Motole, viděla jsem tam jako mladý lidi s trvalýma následkama i děti, potom můžou mít trvalý následky. A hlavně taky se neočkujeme jenom pro sebe. Mm. Očkujeme se, že jako já budu mít rýmu týden, ale babička na to opravdu může umřít. Proto taky není dobrý, proto není lepší to prodělat. Protože v momentu, kdy to prodělávám, tak tím můžu nakazit obrovskou spoustu lidí. Bojíš se o covidu? Třeba osobně? No jako já jsem třikrát očkovaná. A neměla jsi třeba covid? Neměla jsem covid. No a no ne, jasně, jsi třikrát očkovaná, ale kdyby jsi třeba očkovaná nebyla, tak by se zbála. Jo. Já se ptám na to, že spousta lidí opravdu má pocit, že nás někdo straší. A já nevím, nebo něco si myslím, ale jak to vnímáš, ty mě zajímá, jestli máš pocit, že nás někdo straší, třeba v novinách, když si pustíš jakoby opravdu zprávy, já se nedívám, protože první 10 minut je jenom covid a mě to fakt už strašně nezajímá a nebaví. Mm. Ale je to nějaký strašení, anebo je to prostě tak vážná situace, že je to prostě čistě informování o tom, co je důležitý teď, a to je třeba prostě ten covid, že to prostě opravdu už 2 roky je téma číslo 1. No jako tak už nás to prostě nebaví, že jo? Ono jako to očkování není. Ono jako očkování obecně nefunguje, to není jako, že jsme pak nesmrtelný, neprůstřelný. To není jako, že se navočkuju a rozhodně to nechytím. To je jako, že máme prostě nějakou, dejme tomu, škálu. Jo? Na jedné straně je umřu na to, na těžké komplikace, na jedné straně je prodělám to bezpříznakově. Hmm. No a když prostě jsem navočkovaná, tak nebudu na té straně, kde na to umřu s těžkýma komplikacema. Hmm. Tak budu mít rýmu 2 dny, rýmu 3 dny. Ta virová nálož, kterou předám té babičce nebo těm spolužákům, to je jedno, bude malinká. Hmm. Takže já kechnu 2krát, spolužák kechne jenom 1 a je nám to úplně jedno, kdyby byla dostatečná Jasně. část lidí navočkovaná. To by bylo jako dobrý. No, jednu věc, co ty jsi zmínila, je, že je lepší to neprodělat. Tak je spousta lidí, kteří si naopak jako chce mít tu přirozenou imunitu. Třeba mám kamaráda, který vyloženě když já jsem měl covid před měsícem, tak on za mnou se chtěl jet, aby to ode mě chytil, protože prostě chtěl mít tu přirozenou imunitu. A já, on jako rozumnej, to je jako rozumnej kluk, a mně se to jakoby s tím způsobem jako líbilo, že mi to dávalo smysl, jako jo, přirozená imunita zní dobře, a mě když by teda, mladý. Tak jestli to teda víš, tak mě by to zajímalo, co to je. Přirozená imunita. Já jsem na to asi málo jako vzdělaná. Já si myslím, že když tak proděláš tu nemoc, tak si na to vytvoří to tělo přirozenou imunitu. A co to je ta přirozená imunita teda? Nebo jako mně přijde, že... Ty máš pocit, že to není mezi tím rozdíl mezi tou vakcinací? Že to není moc...
my máme imunitu, která nějak funguje. Imunita je takhle, jako... přirozená imunita, tam jsou ty protilátky, co se to tělo vytvoří, takže imunita... pak jsi nějak imunní. Imunita je jako obranná schopnost našeho organismu. Pomocí imunity, to znamená souboru nějakých jako působků, který v tom těle máme, to naše tělo bojuje proti nějakým patogenům, proti nějakým bakteriím, virům, prostě proti nemocem. Mm-hmm. Jo? A my tu imunitu, to znamená to, že to tělo ví, jak se bránit, získáme buď aktivně, anebo pasivně. Mm-hmm. S tím, že aktivní imunizace je očkování a pasivní imunizace je, že to chytím. Mm. Jo? Ale ty protilátky, které se vyrábí, to jsou takový prostě malý breberky, který pak máme v těle, který díky tomu, že se s patogenem už setkali, při další reakci reagují rychleji, efektivněji, prostě je to jako mnohem jako kratší, za kratší dobu se toho zbaví efektivněji. Jasně, takže to, co říkáš, je, že ty nevidíš rozdíl mezi... Ty získáme imunizací. Akorát ten rozdíl je v tom, že když to prodělám, tu nemoc, třeba konkrétně COVID, tak z toho můžu mít ty jiný následky té nemoci. Mm-hmm. Ale jako ty jasně, protilátky, jasně. Který má, nebo takhle, já se tady oháním slovem protilátky, kež by někdo doopravdy věděl, jak to úplně je, to by si by dostal Nobelovku, si myslím. Mm. Víme o tom nějaký věci, víme třeba, že po očkování ty protilátky nevystoupají na tak obrovsky vysoké hladiny, ale že zase vydrží díl. Ale tak jako jo, to prostě, když proděláváme COVID, máme 42 týdny, nebo prostě nějaký takový jako horší průběh, tak se těch protilátek udělá prostě strašně moc. Ale nesou se s tím ty následky. Máme z toho prostě problémy s dýcháním, máme z toho spoustu problémů. Po té vakcinaci ne, ale ty protilátky jsou ty stejný. S čím se setkávám často je, že lidi říkají, že nevěří mRNA vakcíně, že je to nějaká novinka, že to není dostatečně otestovaný a vůbec, že ta vakcína na COVID byla vyvinuta podezřele rychle. No, to, že byla vyvinuta rychle, je skvělý podle mě a moc podezřelý to není, když se o tom jako něco trošku zjistíme. Problém u většiny vynalezání léčiv nebo různých i právě vakcín je ta byrokracie. A taky ono jako na to není takový tlak. Ono, když se vynalézá lék proti nemoci, kterou má pár lidí, tak je to jakoby relativně jedno, řekněme. No ale vzhledem tomu, že pandemie ohrožuje jako celý svět, tím myslím ty příjmy, o který přijdou ty obrovské firmy, když jim zaměstnanci nechodí do práce a tak, o tom ví jiný lidi víc než já, tak se tak celý svět příjmy, jako... ale prostě umírali lidi. Ano, lidi taky umírali, no, že jo, mimo jiný. ale tak se prostě celý svět semknul, aby tu vakcínu udělali rychle. S tím, že nepřeskočil se vůbec žádný krok, ale takže to znamená laboratorní testování na zvířatech, potom na dobrovolnicích. Jenom tam byla prostě zkratka v té byrokracii. Potom taky některé ty části toho výzkumu začaly najednou, to znamená, že to nebylo, že to nenavazovalo, ale že to začalo paralelně. Nicméně tam jako ve finále tam není rozdíl, protože to trvalo jako stejně dlouho jenom najednou to udělali a udělali se ty stejné kroky, jaké se dělají vždycky. Když o tom tak přemýšlím, tak ono taky trvá díl postavit kilometr dálnice u nás a kilometr dálnice v Německu. Jako jo. Ten rozdíl je opravdu diametrální jako a je to třeba tak, že pracují přes den a pak jiná šichta přes noc. A... Právě. No a taky ono jako COVID nebo koronavirus není něco, co vzniklo v roce 2020. My jako koronavirovou rýmičku jsme pravděpodobně už měli všichni. Jo, to jakože existují koronaviry jako čeleť, koronaviridé. Těch je hrozně moc druhů. To bych asi nevymenovala, když se to teďka učíme v škole. Ale taky už koronavirové jakoby epidemie byly. Byl to, že SARS, MERS, což bylo prostě, SARS byl někdy v jihovýchodní Asii v roce 2002, MERS byl na Blízkém východě, tuším, a bylo to nějakých 2012, něco takového. No a to byly taky koronaviry, to znamená, že se taky už jakoby hledalo, jak by se to léčilo. Potom byla, nevím kdy, 2016, byla ebola. A došlo nám, že jako opravdu nejsme ready na to, že bude pandemie nebo epidemie. To znamená, že jako lidi už napadlo, že by bylo fajn mít nějaký jako systém, jak se vynalezne vakcína, až to bude potřeba. Jako rychle. Jako rychle. A to je to mRNA. mRNA, já to jako ráda zjednodušeně vysvětluju na kuchařce a receptu. Jo, že různý takový ty hoaxy, jako že nám to mění DNA, já to ani nechci vyslovovat. To je jako, když to řeknu, úplná kravina. Protože máme spoustu buněk, z toho je složený naše tělo. Máme, každá ta buňka má jádro, což je taková naše kuchařka. Podle který si děláme všechny
naše jakoby, všechny naše stavební kostky. Jo? A to mRNA, nebo RNA, je taková jako informace, to je další recept do té kuchařky. No a my ale nemáme v té naší jako defaultní kuchařce, v těch našich buňkách, my nevíme, jak se dělá vlastně ochrana, jak se dělají protilátky proti covidu. No a tím, že si necháme píchnout RNA, tak nám to předá tu informaci, tak nám to předá ten recept tomu tělu, jak uvařit ty správné protilátky proti covidu. Když to trošku zjednodušíme, to jako se říká, že záleží, jakou dostanete tu virovou nálož. Když na vás někdo bude kašlat 10 minut v jedné místnosti, tak to chytnete asi určitě a ještě bude ten těžký průběh. A když jakoby okolo vás někdo projde a vy zachytíte jenom těch pár těch chvíl, tak to můžete mít lehký průběh. Takže ta vakcinace je takový jako hele, lékařsky ověřený, jakože tady máte opravdu minimum těch, ne těch virů, to je asi ta klasická vakcína, jak se říká, že tam se dávají ty mrtvý viry. No, ona není jako klasická, ona je vakcína. No, říká se tomu, že mezi lidma klasická vektorová, někdo mě zamachruje vakcína. Ono je hodně, ono jako víc druhů vakcín. Jo, jsou bakterie, viry, jsou jako různý breberky, které nám dělají nemoci. A ty nemoci se nám dělají různými mechanismy. Některý mají třeba toxín, u některých nám tu jako odpověď způsobí jejich obal a tak. To znamená, že my v té vakcíně použijeme, můžeme mít třeba živou oslabenou tu vakcínu, jo, že máme, to jsou třeba ty spalničky, že ten patogen je jako v laboratoři oslabený a ukáže se tělu. To znamená, že po té vakcinaci nám nespůsobí tu nemoc, ale navodí imunitní reakci takovou, že se tělo uloží, že takhle se dělají protilátky proti té nemoci a pak, když se s tou nemocí setká, tak už je umí. Tak mu netrvá několik dní, týdnů je udělat, tak to trvá prostě hodiny. Potom jsou třeba vakcíny, to je třeba proti chřipce, to je, protože to je obalený virus, tak tam jsou vlastně, tak se to dělá z těch jako povrchových struktur, takže to tělo ví, jak bojovat proti těm strukturám. Dobře, medici pro očkování, existují jaký medici proti očkování? Já doufám, že jich moc není, ale asi ptám se, protože jsem zaznamenal něco, co se jmenuje paralelní lékařská komora a je to vlastně skupina asi doktorů, lékařů, kteří vystupují aktivně proti očkování, proti té pandemii, nevíš o tom, nezaznamenal jsem. Jako... No, respektive, jako asi existuje že... určitý procento doktorů, který třeba mají jiný názor, že to není jako 100% schoda. Jo, ale já bych si taky nenechala vyšetřit oči od svého gynekologa. Mně jako přijde, že ano, že je někdo lékař, rozhodně takže je to... Takže máš pocit, že nejsou na to, no často že to není jejich aprobace. Jistý prostě. Třeba zubař vystupuje proti vlastně. Covidu. A já si jako nemyslím, že když se celý život věnuje zubařině, že má co říkat, nebo každý k tomu má co říkat a rozhodně člověk, který vystudoval že jo, medicínu, prostě to všeobecné lékařství, tak je to jako chytrý člověk, který samozřejmě jako může mít relevantní názory. Na druhou stranu, tím, že se v tom tolik neorientuje, tak taky může spadnout do těch sítí, těch dezinformací. Jasně, no. Jo, to prostě se tomu nevěnuje a není na tom nic špatného. My jako přece nemáme kapacitu rozumět všemu. Na druhou stranu bych jako trošku kriticky myslela, když si nechám říct od někoho, jehož jako náplní práce absolutně není věnovat se virům a nákazám a pandemiím. Jo, tak ale jako asi mě nějak neznepokuje, že jsou lékaři, kteří na to mají jiný názor, protože jako nepřijde mi nenormální, že by byli všichni odborníci na to daný téma ve 100% shodě. Vždycky má někdo jiný názor. Jako a naopak mě znervozňuje, když někdo, když v nějaké situaci je 100% shoda. Dobře, mám jedno téma, co jako občan sleduju a co mi trošku dost vadilo, že hodně se o koroně mluví v televizi, v rádiu, v novinách, až to člověka fakt obtěžuje. Hodně slyšíte i od doktorů, ale nikdy, mám teda pocit, aspoň já jsem nezaznamenal, že by mi někdo skrz média řekl, choďte ven, žijte zdravě, jo, choďte na vzduch. Naopak byly lockdowny, nesmělo se na hory, vlastně zakázalo se lyžovat, prostě přitom hory mi přijde jako to nejzdravější, co člověk pro sebe může udělat. Takže se to trošku vyčítám, buď tomu, asi tomu systému teda, že jako vůbec na tohle to nemyslí, protože třeba kardiovaskulární choroby minimálně v České republice podle mě to je jako jednička, jakoby, co se týče smrtnosti, nebo já nevím, určitě to je velký problém. Alkohol v České republice je velký problém, když zavřeš lidi doma, tak co budou dělat, co si budeme namlouvat. Že nějaký sociální újmy, co prostě ten člověk jako má. A hlavně nedostatek pohybu. Mi přijde jako naprosto
zásadní, takže my jako přežijeme koronavirus, ale budeme umírat na něco jiného. Nemůže se to, nemáš ten pocit, mám, no, jako, je to hlubý. A proč se tady není třeba ještě teda lékaři pro pohyb? Já nevím, jo, jako, tak jako že proč já neslyším jako občan to, že choďte ven a sportujte a chodíte si. Já si myslím, že to jako slyšíme, že jako, jo. Že jako když, tak je to prostě na nás, no, tady ty věci. Je to něco, co by nám jako mělo dojít. Jenomže ono jako často jsou lidi, nebo často je to tak, že ta prevence je těžší, že jo. Je to jako, když dojdu si k doktorovi a on mi předepíše prášek, je to jednoduchý, no. To, ale takhle by to nemělo vůbec fungovat, takhle by ani lékař neměl fungovat, jako hasit, co hoří, není úplně jako cesta, no. Ale nemá to úplně tomu, nic moc jako společného s očkováním, si myslím. Já jsem si k tomu došel podobně, že jako chci od doktora to, aby fakt jako věděl, co mi má píchnout jako a jak mě pomoct. A nemůžu po něm ještě chtít, aby mi dělal kašpárka, rozveseloval mě a doporučoval mi, ať chodím běhat. Jako to už je to každý je za sebe zodpovědný. Nechat si poradit od vzdělaného člověka nebo nechat se ovlivnit relevantním zdrojem je opravdu důležitý. Na druhou stranu jako tady to, jako chtít po lékařích, aby na nás ještě dohlíželi, jestli dodržujeme zdravý životní styl, jako to chceme víc než po rodičích. To je opravdu na zodpovědnosti každého člověka. A lékař není někdo, jehož slovo je svatý ve všech oblastech. Když někdo věnuje kardiologii, tak rozumí srdci. To znamená, že ví, jak funguje ten orgán a dokáže udělat spoustu, aby ho spravil. Ale proč by měl, jako, jo, tak ať člověk chodí na terapii, kde mu bude hodinu někdo vysvětlovat, pane, neměl byste jezdit výtahem, radši choďte po schodech. To jako já s tebou naprosto souhlasím v tomhle, ale nemyslím si, že je vůbec jako v silách lékařů tady to, jako tady to těm lidem nějakým způsobem, rozhodně s tím souhlasím a rozhodně by bylo jako hezčí dbát víc jako na prevenci, ale nemyslím si, že to jako vůbec je na místě řešit prostě, co jako... Určitě, no, já to vnímám podobně. Tak v současnosti, jestli se nepletu, je ta proočkovanost v České republice 60%, kolik? Víš to? Já jsem na to koukala zrovna dneska, abych byla připravena, asi 6,5 milionu dostalo dvě dávky. Což je těch 60%? Jako, no, třeba? No, asi. CCA. Třetí míň, no. No taky záleží, jak se to počítá, jestli tam dáváš do toho děti, že jo, a to. Kolik, no a pořád, jakoby, teďkon teda klesáme s těma čísla, tady je docela super. Na druhou stranu, řekněme, v té době, kdy se pořád stoupalo, tak ten argument zase těch lidí byl, jako už jsou skoro všichni naočkovaní a pořád to nemizí, tak co se jako děje. Takže co je nějaká magická mez, kterou bychom chtěli dosáhnout, kde už by to bylo opravdu jako... Co nejvíc. No. Co nejvíce magická mez. Ono jako ty různé nemoci jsou různě nakažlivý. Třeba spalničky, které už jsem myslím dneska zmiňovala, jsou strašně moc nakažlivý. Tam jeden člověk nakazí 10-12 lidí dalších. To znamená, že aby se to nešířilo, tak to chce skoro 100% provočkovanost. Jasně. No a tady prostě záleží, co to je za nemoc, jak je to nakažlivý, jak rychle se to šíří, záleží to na mnoha aspektech. Ale rozhodně bych řekla, že jako to chce těch 90, 80, 90, prostě co nejvíc. No, myslel jsem třeba ze světa, kdy už jakoby vidíme, že třeba Portugalsko má jak hrozně moc proočkovanost. Nebo Izrael třeba, no. No a mají tam dobrý teďkom tu situaci, nevíš? No, jako jo. Ukazuje se, že to opravdu teda jako jo, tak ono jako cesta. Očkování, to jsem, nevím, jestli jsem to říkala, očkování jako tě nečiní nesmrtelným, no, jenom jasně. Prostě to neproděláš tak hrozně, no. Jasně, takže no. To třeba prodělávají taky, ale relativně no. S menším průběhem. Teď mě zajímá, ale ono to mutuje, že jo? Takže už nás čeká třetí dávka. S tou jsem ještě víceméně v pohodě, ale jako jestli bude každý půl rok nová, může se to stát třeba, že bude každý půl rok, takže budeme mít už jako 10. dávku a 12. dávku a vlastně už se toho třeba nikdy nezbavíme a do konce světa se budeme očkovat každýho půl roku na novou, je to on svou možnost? Kdo ví, že jo? Asi je, ale já se teda radši nechám očkovat každýho půl roku a budu žít jako teď. Budu chodit se spolužákama po zkouškách na pivo, budu chodit do divadla a tak, jako mně přijde, že tak proti tetanu, že jo, proti chřipce se převočkováme každý rok, proti tetanu každých 5-10 záleží, jako teď to tak přece je a nepřijde mi na tom nic špatného, nebo není to jako úplně to nejlepší, co se může stát, na druhou stranu je to mnohem lepší, než se nezbavit covidu, jako jo, já se klidně budu nechávat převočkovat každý půl roku, když to zabrání jako tady těm opatřením a všemu. No. Ještě bych se tě mohl zeptat na ty dezinformace, když řešíte to spolu, když jako
té vaší skupině? No, jako snažíme se na to nějakým způsobem reagovat, no, že spíš se snažíme. Ono jako, myslím si, že není jako nejlepší. Máte strategii? No, ono jako není úplně nejlepší postup zmiňovat ty dezinformace. Na druhou stranu, tak za prvý, ono jako dezinformace nejsou jenom ohledně očkování. Jsou skupiny lidí, kteří si myslí, že Země je placatá. Tak to je. Hmm. Jo? A první antivaxeři vznikli spolu s očkováním, hmm. takže to není jako novinka. Hmm. Ale my se snažíme tak jako trošku jako reagovat na to, co se děje, že třeba byly nějaký hoaxy, že ký to jako, že s tou plodností a tak, tak jsme byli jako ty, jo, páni, to je blbost, pojďme najít články, které nějakým způsobem to jako nepotvrdí a tak. Tak jsem to zrovna psala, příspěvek na sociální sítě, že sice se neví o nějaký interakci s plodností, ale ví se jistě, že to může mít trvalý následky, naopak, že to může poškodit nějakým způsobem tu jako soustavu rozmnožovací, třeba mužskou. COVID. Ještě se vrátím k těm protilátkám. Ty se neuznávají teďkon? Nebo jak to je? Ježiš, tak to nevím. No, dobře. Já myslím, že, jako že se uznává prodělání, ale ty. To prodělání je, když máš PCR test, ale ne, že by ti vzali z krve a řekli, jo, máte protilátky, dostanete certifikát. Protože oni po očkování, jako to, co já o tom vím, že, ale se, už jsem říkala, jako kdyby to někdo opravdu oficiálně věděl, tak asi dostane Nobelovku, ale jako to, co se třeba zatím ví, že po prodělání vystoupají fakt hodně vysoko, protože ta reakce toho organismu je jako bouřlivá, že bouřlivější než po očkování. Když si vezmeme 2 dny teplota po očkování versus prodělat covid a mít 2 týdny teploty nebo něco takového, tak vystoupají rychle, ale potom zase rychle klesnou. Že ty postvakcinační jsou takový jako konstantnější, že nevystoupají tak vysoko, ale vydrží díl. Ale jako, kdyby to někdo vyzkoumal, tak je frajer, no. Dobře, no. Tak jo, tak ještě jednou připomenu, mrkněte se na ty stránky medicipproočkovani.cz, pro očkovány. Je to fakt dobře udělaný, klobouk dolů. Já jsem to viděl poprvé někdy, myslím, v létě a moc tam toho tehdy ještě nebylo, ale začali jsme už domluvat tam ten rozhovor a když jsem se na to podíval teď nedávno před rozhovorem, tak jsem koukal, že to furt žije a velice, velice se mi to líbí. Takže vám přeju hodně štěstí, myslím si, že jste vstoupili mimo komfortní zónu, protože to je těžký téma. Yeah. A jak jsi zmiňovala na začátku, že jste začali už před koronou, protože zájem o očkování začal klesat, tak si tam myslím, že teda že to bude ještě horší teda. No, jako teďkom, i kdyby se korona vyřešila, tak možná ten občanský, ta nedůvěra vůči vakcínám. Já si zase na druhou stranu myslím, že ono jako ta menší část lidí, která křičí hodně na hlas, je víc slyšet. Hmm. Že tam pořád je poměrně hodně lidí. Ono jako je relativně těžký získat přístup k těm informacím a nějakým způsobem si ten názor utvořit. Ono to není jako, já taky jako kolikrát si myslel, že jsem měla psát článek a bylo to jako páni, no tak to musím projít docela hodně zdrojů. Hmm. A je to docela těžký a to se v tom prostředí pohybuju. Takže já úplně chápu, že je opravdu jako namáhavý si jako utvořit ten obrázek, že to jako není jen tak, takže my se právě snažíme to jako ty veřejnosti prostě nějakým způsobem ukázat. Yes. A jako jednoduše podat, no. Tak jako doufám, že menší část těch lidí, co jsou zarytý proti, že spíš větší část těch lidí, který prostě neví a nemůže se nikdo zlobit, tak třeba, že si nechají poradit. Dobře, určitě přeji hodně sil a štěstí. Děkujeme. Děkuji za rozhovor. Taky.